Tak počkej, tak to já vymyslím. 5, 6, 7, 8, 9, 3, 10, 11, 12. 3 zranění mu chybí, no. Tak počkej, tak to já vymyslím, to já ho dodělám. Já chci taky poklady. Já jsem takovej, že zlačnu a vy doděláváte. Ale ty už nehraješ. No, no. Já vím, no. Tak bude útočit na nás, když já ho nedodělám. Já vím. Tak ho dodělej, ne? Dodělej. Tak ty, no, tak já nevím. No, tak počkej, tak já to musím vymyslet. Hrozný tady. Já potřebuju...